Ahojky, já jsem LakiOzdar6. Vítám vás u dalšího videa, když LakiOzdar6 váží mý. Tentokrát je to počítačová hra a je to počítačová hra s názvem Handstable váží mý. Tak se do té hry pojďme pustit váží mý. Dáme se i tomu, víte, dali jsme si start game, jako váží jasně spustit hru váží mý. Takže dáme tournament, jasně, a dáme si tady váží jasně již tuto obtížnost. Váží mý. Když dáme zvýšenou obtížnost. Co bude cíl v každé rovně, váž jasně. Budete ovládat křička v této skleněné kouli, můžete použít buď šipky na klávesnici, nebo můžete ho pohybovat pomocí myši a musíte ho to pohodit tam, kde je váž jasně napsáno, kde položka, je tam napsáno goal. Již tam jsme dorazili, váží mý, a teďka jdeme váž jasně na druhou úroveň. Tentokrát váží jasně, víte, že jsme po něm měli 76 sekund a teďka v této úrovni máme 60 sekund. Váží mi, a pokaže, když mi nějakou úroveň dohráme, dokonce na každé začátku nějaké úrovně, včetně dvou úrovní, váží, včetně dvou první úrovní, tak už u další veškerý další úrovní se nám bude přidávat váží jasně veškerý časový limit, váží mi. Já zahraju to, co se mi podaří, jak si, víte, váží, já zahraju jenom to, jak se mi to podaří jenom zahrát. Váží, dobře, to jsme druhou úroveň, teďka třetí úroveň, teďka třetí úroveň. A jak víte, tak v této úrovni se nám přečetlo 55 sekund. Dobře, vážení míní, zahrajeme tady třetí kolo. Jinak váží míní. Taky letnulete někde do nějakých takových, jak jsou taková zajímavá, takový jsou tam někde, takový jsou tam někdy, někdy jich mluví, tak vidíte takové trubky, to v těch můžete jako vlézt a ono vás jako slouze jako váží, jako stubek jako slouze kam si váží jasně, teďka váží jasně, pak je tady ten skápěc most například, ano váží, tak vidíte, jak se zvolí obtížnost váží jasně, prisky, což je obtížnost jednoduchá, ve stržení obtížnosti tam pozor a někdy jich úrovní ujít, můžete nalazit nějaké veškeré, na veškeré překážky vážení, na kterých je budete muset obejít. Což jsou trochu těžší obtížnosti, těžší obtížnosti, ale ta obtížnost je jednoduchá, takže se může stát to, takže se tam nemusí, takže se na to překáže se, takže se zase to překáže nevyskytuje vážení. Úrovně je tady celkem 15 váží asi v této hře. A když se to podaří zahrát, tak se víte váží zatím, jak se mohli vidět, tak jsou i zrcadlové úrovně v zrcadlové podobě, ale to již nebylo odemčení. Odemčení to bude až dojete váž jasně, tady to má jako vážnější, tady ty úrovně to jako víš pod tímto vzhledem. Váží mý. Protože až dojete, tak se odem úrovníš pod zrcadlovým vzhledem váží mý. Dobře, váží, jak můžete vidět, váží mý. Tak jsme tady váží jasně dokončili již čtvrtou úroveň, váží mý, výborně. Tak jo, váží mý, dobře, jdeme dělat další úroveň. Tak jak můžete vidět, váží, nebo toho neuvidíte, to uvidím já. Už taky jak tady natáčím teďka já na YouTube, váží, jak jasně, jak natočím na místo, taky nejsem to jenom já, ale je to i můj brácha. Již jsem mu taky jasně, tak váží jasně zakázal, a když jsem mu taky váží jasně, mého bachu si váží jasně, že taky mému bachu si váží jasně, že zakázal mi skákat do řeči, váží to, že já budu komentovat a mi něco zeptat, nebo mi bude něco na mě, bude něco mluvit na mě, váží. Teďka takhle do tohoto větrného mínu, váží mý, a bude se již věnovat zase tady to, že váží mý. Teď pozor tady, ať nesmáme tady, jak se tady, jak se tady otevírá a zase zavírají, jak jsou tady takovýhle zuby, jak tam jsou takové, no, abyste tam nespadli, dobře, to jsme překonali touto překážku, tak a jsme v cíle, váží mý. Jasně, váží mý, dobře. A jdeme hrát dál. Teďka šestou úroveň váží mý. Pozor, váží, pokud vyplší čas, tak však hra končí, ale jako budete pokažovat, hra končí, váží mý. Teď už váží, že se vám uloží z kola, pokud víte váží jasně hru, pokud váží jasně, jako váží jasně tady hru, ukončíte váží jasně, že hrajete nějakou a tu váží jasně hru ukončíte, jakou úroveň ukončíte, tak váží jasně se vám, že veškeré skole vynuluje a skole se vám neuloží, váží. Taky víte váží jasně, můžete vidět váží mý, taky jako jasně, hrajeme tady obody váží mý. Tam jsou vlevo nahoře, jak víte, tak tam je bodové skóre, váží, tak jasně. Tak, když víte, váží jasně, může taky dopadnout na takový červený tlačítko, váží jasně. Což váží jasně vám přidá jako váží jako bonus, což vám váží asi to je takový bonus a to vám přidá váží asi 5 sekund navíc, váží mi.
jestli se na to váží, asi na hubce, ale to nevadí, váží mi. Nemusí se to považit úplně každému odborníkovi, nebo každému úplnému geniovi váží. To je každému geniovi se tohleto něco se něco takové nemusí podařit, jako se například já. Když nějaký genus, když nahoře se bol. Tak teďka se pokusím už o tuto překážku. Dobře, když jsem dostal velká, že jsem spadl, teď zase spadl. Dobře, váží mi. Jasně, teďka tak přesně to mosty. Víte, váží, když je váží, svítí, nesvítí, tak váží, jasně, to je. Když však můžete skrz toho popadnout, ale když svítí ten most, tak můžete, že z něm pohodlně přejít. Teďka bude tady váží, jasně, to se taky překonuje bez problému, teďka se tady váží, jasně. Což tady jde třeba, jak víte, na chvíli kluzí, ale svítí a pak zase zasnout. Musím si váží, jasně, dávat pozor, váží a pozor, už nespadli. Dobře, teďka takhle a takhle. No váží, teďka jsou tady ty váží, jasně, to jsme taky překonali bez problémů, dobře. Dobře, váží mi. Dobře, váží, a dokončili jsme tuto úroveň dokončili. Jasně, váží mi. Dobře. Tak váží, a teďka hrajeme další úroveň, váží mi. Teď jsme tady, teď budeme hrát tuto úroveň, váží mi. Pozor, úroveň, když se úroveň odstartovala. Dobře, teď se musím si však poražit to, když tohleto váží mi. Ano, jasně. Dobře, jak můžete si všimnout váží, tak jako všelete výčepní, tam jsou takové vytráky, kde váží jasně ten míček, váží jako míček, jako míček se kutaj podle větu, ale však může vlastně na to spadnout váží. A protože ale to je nejvyšší obtížnosti, protože máme, jak máme i ruchov obtížnost, asi pořád třátečníky, tak tam žádné vytráky nebyly. Tak teď se spadl, musí to udělat ještě jednou. Dobře. Takže se spadlo a muselo se udělat znovu a teď se zase spadlo, dobře, tak a tuhle tu věc již dokončil, váží mi. Váží, ano, jasně. Dobře, váží mi. Hráme další úroveň. Dobře, teďka je tahle ta úroveň, váží mi. Dobře, totiž víte, váží jasně, tato úroveň taky víte, váží jasnější, váží jasně, zavěsejš na tom, že taky váží jasně se kutálí, to není po zemi, ale i váží jasně i váží jasně i po stěnách. Váží mi to zná, váží jasně, že se, že když váží jsme například tak se mění, váží jasně mi se mění gravitace pádu tady tohle, když kuličky váží jasně. Váží, teďka jsme tady a pozor, aby jsme nespadli. Dobře, teďka jsme tady, váží mi jasně, tak jsme byli takhle a teďka se utálím a teď víte, že se nám ta kulička zmenšila. Váží mi. Jasně, ale pak bude tady a kulička se zase, když bude zase na této, velikosti. Tak můžete vidět, jak víte váží, tady se ještě tak víte váží, jasně ty tři kuličky proč tam jsou, hrajete na vyšší obtížnost. Totiž se dá z toho kuličku, z těch kuličků váží asi. Váž jasně, když jste stěží takovýhle, když takové kuličky váží mi. Jinak váží, máme jenom hodně, že odnižo tak nám žádá ty kolíky, jak tam je takový kolík, tak ty nedělali vůbec nic, prostě to byly jen tak. Teďka jdeme další, jen váží jasně, a tak jak můžete vidět, váží, jak tam jsou veškeré takové zajímavé, jak bych to řekl, asi takové, asi takové žluté trubky váží mi, jasně. Totiž se kutají veškerými žlutými trubkami váží, takže tyhle trubky jsou taky průhledné, váží mi. Mezi žluté trubky jako hudební nástroj, ale trubky jako nějaká potrubí váží jasně, něco co je na takhle jako váží jasně, takový jako tobogán to je váží jasně a tím se jako kutálíte, to myslím váží mi. Dobře. Tak a i tuhle úroveň jsme již zdolali bez problému, váží mi. Jasně, váží mi. Dobře, váží mi. Hrajeme další úroveň. Jasně. Dobře, váží, hrajeme další úroveň. A úroveň se již odstartovala, tak jdeme již hrát tuto úroveň, váží mi. Jasně, když sem spadneme, teď pak budeme tady, váží mi. Ano, jasně. Teď jsem spadl, ale naše se vždycky tady, tak dobře, váží mi, v pořádku. Teď opatrně. Jo, tady takovou, a ještě úroveň, ještě tak víte, váží. Když této úrovni váží, jasně jsou již někde pošetré, se již naklání. Tak taky pozor to, váží. Jasně.
Tak, dobře, to jsme taky zdolali váží, teďka jsme tady váží míní, ano. Dobře, jsme spíš žuchy, ale to jsme se ocitli tady, co jsme si mohli pokračovat dál, ale teď pozor váží, tady to docela nějaký trochu namáhavější, ale to se dá taky zvládnout, váží míní. Když vidíte, jste mohli vědět, že se již to mě ponažilo. Teďka váže, ještě zvládáme toto, váží míní, a jsme v cíli, výborně váží míní. Dobře, váží míní. Dobře. Jasně váží, teďka hrajeme další úroveň. A tak, jak můžu, a když víte váží, taky pozor váží, taky pozor váží mi, že v této úrovni již veškeré plošiny váží asi jsou docela, ale jsou zcela úzké váží mi. Pozor, že se ten míček musí kutat do ponově a taky pozor ty díly, když jsme tam nějaké díly, když jsme mohli vědět, že jsme nějaké díly spali. A hodá, že jsme se jako rozbili, ale váží nevádí, to není na životy, vážný, ano, si to není, váží nevádí, to není na životy. Ten míček jako pořádku váží, jasně, je, teď jsme spadli váží, ale nevadí. Teďka jsme váží jasně tady a dávejme pozor, aby jsme spadli váží. No dobře, teďka takhle váží, jasně. Tak, tohle jsme již zdolali. A víte váží, protože tady, když se vám položil zvířilo, tak získáte časový mulus, to zase, že se přečte 10 sekund na váží, jasně. Ještě musí opatrně vážit jasně, zvládne ještě tyhle ty pleše, tady tu cestu váží mý. Já vím, že je to namáhavé, ale to taky se musím, to takhle musím, to taky musíme udělat, ale váží mý, dobrá zpráva je, že jsme tohleto však, že jsem tohleto však nakonec vážit jasně již, že jsem tohleto však vážit jasně zvládl. Vážení. Teďka jdeme další úroveň, a to je tahle další úroveň váží mý. Jasně. Tentoka budeme jasně vážit, jasně. Jak váží, taky jinak váží. Již teď, jak můžete vidět, tak již této úrovni váží jasně. Jo, jasně, jo, váží mý, taky váží, jo, taky váží mý. Již máme tu úroveň a již dále tu úroveň, jak víte, již jsme v oblacích váží mý. Váží, jak si skrneme pohodlně této cestičce. Váží mý, když máte vyšší obtížnost ještě, tady ta obtížnost, tak váží jasně. Sám jakékoliv hrnou jakékoliv překážky a dělají to tak, abyste to neměli zase tolik jednoduché. No, že šáte ta jednoduchou obtížnost, tak je to docela kratčka váží mý. Občas váží se stane to, že někde spadnete, ale to se dá taky zvládnout. Dobře, ještě urazíme ještě tento kus cesty. Tak, váží mý. A jste v cíli, výborně váží mý. Váží, jsme skoro na konci. Hrajeme teďka předposlední úroveň. Tady pozor váží, již předposlední úrovni váží mý. Abyste mohli mít docela víc času, tak se nám tady to úrovni přečetl až 65 sekund váží. Dobře váží, jak hrajeme již tuto úroveň, dobře. Tady je sklapející mohl, již sklapející moc má, že jsem vám se ten sklapející moc sklopil a mohl si jich dát. A jak jste mohli vidět, tak tady byl takové zvláštní plošně, již takové, takhle nějak, jak si na koni neváží, jak jste si mohli všimnout. Dobře, to jsme zdolali, ale nezdolali. Dobře váží mý a teďka váží, jestli jsme tady váží, což taky musí zdolat. Občas taky bohužel s problémem váží, ale jinak podle mě se to taky dá. Dobře, to jsem již zvládl, Dobře, váží mý. Teďka, jak vidíte, teďka jdeme tady váží mý. Dobře váží mý. Jasně váží mý. Dobře váží mý. Jasně, teďka tady váží jasně, jdeme do týž, půjde to tady to dělá. Tohle to dělo nás váží jasně, již odpálilo až sem, váží mý. Tak, teď jsme spadli, dobře. Nevadí, teďka váží jasně se pokusí, váží jasně udržet. Víte, mám pokud se pokusí, váží jasně spadlo, dobře, teď jsme tady. Aniž jsme zahučeli váží jasně do toho, jak se tam do toho tečené baví, tak jsme to však zdolali, váží, jasně. Tak. A úlohy jsme dokončili. Super, váží mý. Teď na nás, či teďka váží jasně, teď ještě zbývá poslední úroveň. Ta bude opravdu namáhavá, váží mý, jak vidíte. Protože, jak vidíte, tak jsou tady sama ozovatá kola. A musím bohužel i tuto úroveň zdolat. Však má tu váží jasně, to když na poslední váží jasně, máme celkem času 1,5 minuty. Takže jako jasně, váží se to zdolat. Dobře, teďka váží jasně. Je teďka váží jasně na řadě toto váží mý. Se to pokusím zdolat, váží jasně. A spadlo se a když se za naše tady. Teďka tady váží jasně. Dobře váží mý. Dobře.
Jak vidíte, jsme teďka tady, tak se musíme zvažit, musíme mít nějaké topky, tak musíme mít míče, mít nějaké topky, což do této topky. Zvážím, ano, jasně. Jasně, teďka je tohle, toto dělá opravdu veliký problém, ale pozor, mně se to podařilo a najde pokus. Teďka váž jasně na řadě toto vážím. Ale vážím, to jsme taky zvládli, teď už stačí překonat, tuto překážku váží, což se zatím nepodařilo, ale teď ale jsme blíž těsně u cíle, když jsme se vyskytli těsně u cíle, tak jsme toto cíle šli a výborně váží, dokončili jsme i poslední úroveň. Výborně váží. Zdolali jste již celkem ty štajně, to konec jsme zdolali vážný. A získali jste celkem 108 tisíc, 89 bodů vážný. Dobře, klikneme po pokračování. A vážný, teďka váží jasně, když jsme přesáhli jsme skole, vážný, a teďka váží jasně, jméno mojí přezdívky vážný, ano jasně, dobře váží, jak si jasnější váží, ano váží, ano jasně, teďka si již napíšu jméno mojí přezdívky vážný, ano jasně, jasně, jo váží. Čísla klávesnice nefungují, ale čísla klávesnice jako váží, není dobře čísla na této, když na čísla klávesnici. Jak asi znáte z kalkulačky vážný, tak jak jsou taková čísla klávesnice, tak jsou i čísla kalkulačky, tak taková čísla nejdou napsat, ale jdou psat čísla váží jasnější nad písmenkama, váží jasně. Totiž váží asi taky číslo, protože byl jasně, tak si teda napsal váš jasnější jméno, mojí přezdívky vážný a dám tady OK. Jak vidíte, váží, jsem se tady umístil na prvním místě vážný. Dobře vážný. Dobře, pak tady dám dán vážný. A již váží, asi jsme vyhráli, výborně vážný. No, vážný, teď jsme se vládíme už této hry. Vážný, z dnešní hry by to bylo všechno. V příštím videu váží, no, já bych radši neříkal, to bude v příštím videu, ale již vím, že se dá ještě objevit ještě toho mnoha, ale váží mi, taky vám to asi, no, asi příští video váží mi, když jste zvědavě váží, co ještě tady veše, váží asi můžete potkat ještě, když váží jasně za veškeré další objekty váží, tak váží příští video, když ještě bude hrát něco, tentokrát veškeré další objekty váží mi, již v této, že váží mi, jasně. Naši objekt, co se ještě bude to, že rád dělat, váží jasně, když vám řeknu již příštím videu, váží mi. Každopádně váží, já už se s váma loučím, váží mi, a příští video již se mnou, na shledanou.